Vítejte u dalšího dílu videotutoriálu, kde si ukážeme, jak se pracuje s funkcemi prohlížení naší virtuální prohlídky. Najdeme je v levé dolní části prohlídky. Tou první je šipka, kterou se nám zobrazí pás zájmových částí naší prohlídky. Zde můžeme návštěvníkovi naservírovat ty nejzajímavější místa, které v prohlídce může najít. Vedle šipky se zobrazuje tlačítko Play, které nám spustí automaticky vygenerované video, které může dobře posloužit pro ochutnávku z toho nejlepšího, co ve virtuální prohlídce máme. Dále je tu ikona 3D modelu, floor plánu a výběr pater. Zaměřme se nyní na ten 3D model. Po kliknutí na tuto ikonu se nám zobrazí 3D model naší budovy. 3D model pomocí tlačítek myši můžeme otáčet, levým tlačítkem myši a pravým tlačítkem myši posouvat. Dále také kolečkem můžeme modelu zoomovat. Při kliknutí do kteréhokoliv místa v modelu se nám vysvítí požadované patro. A kamkoliv se v tomto patře chceme přesunout, můžeme kurzor umístit do požadované pozice a jen levým tlačítkem myši kliknout a přímo se ocitneme v místě, kde jsme chtěli být.